Protože nejsme... No, nejsme rozesmívána. To nevadí na to. Ale já to zkusím. To. Myslím, že nejvhodnější bude, když už dávno nejsme děti, za zpět měsíčku, už dávno nejsem dítě. Můžeme nás zahrát to na pirátu, ne? Bude tady žít, trbač. Tak já jsem sice považovaný za basistu, ale piano je jediný hudební nástroj, na který jsem chodil do hudební školy. A my jsme to nespívali 7 let, takže umím bez. To se uvidí. Boží, můj ideál, ideál. Kdo je ten pán a proč mě